prvních týdnech školního roku proběhla v naší základní škole soutěž ve sběru kaštanů a žaludů, která byla ukončena v pátek 10. října 2014. Následující týden ve středu 15. října proběhlo v tělocvičně základní školy slavnostní vyhlášení této soutěže. Do sbírání se zapojila téměř celá škola. Žákům první až sedmé třídy se podařilo nazbírat přes 3 tuny kaštanů a žaludů. Ještě před samotným vyhlášením si připravil vystoupení pěvecký sbor naší základní školy. Takže to celou třídu máme tady taky nějakou
Tak to je první třída, že to zaplesne. Yeah.
počtem 739 kg se umístila pátá třída. Dnes nejaktivnějšího sběrače patří Vojta Kamenář. Vám za spolupráci.